Časem se má nahrávat. Si udělej synchronizační bod. 3, 2, 1, píp. Tady je malá elektrárna na zemi. Cože? Tady je malá elektrárna na zemi. Nerozumím. Malá elektrárna na zemi. Kde? Všem přede mnou. Já si ho vezmu. Tak, mám ho v inventáři. A vyhodím. Tak to je divný, já jsem ho neviděl. Tak teď už ho vidíš. Tak to je dost zvláštní. Je možný, že se naduplikoval no. Z toho, který jsem vyhodil omylem. Co by na ně mohlo platit? Je ohnivej, takže oheň asi ne. Ohnivej. Ohnivej, já takže oheň asi ne. Máš blesky? Tak já zkusím blesky, když teda mám poměrně dost lektvarů na manu. Všemu jsem tomu uhrnul taková baráž. Tak jo, jdem si stoupnout do dveří. Můžu se modlit. Je tam někdo? Ne. Už jsem nějak nahnat. No dík. Pár jsem jich sejmul. Jeden tady tancuje. Kdyby se přehodil na luk a odstřelil ho, to můžu, nechoď sem. Přesně kvůli tomu mám v inventáři luk. A nemůže ho trefit přes zeď. Čeká. Ty vole, tak teďka to bylo o fousek. Já nemám jak... To je něco, co bych proti ním mohl použít. Daleky nezval. Tady to. Berserk. Kruh ohně. Můžu ho vyzkoušet. Ahoj. Au, ten oheň zraňuje i mě. Ale asi s ním dáváš. Slyšíš to? Aha. Tak ještě pak. Jak dlouho to vydrží? Nevím. vypadly peníze. Ty vole, už dole po nás. Pruser, dveře. Něco mi říká, že se jim to nelíbilo. Tak to asi ne, no. Jako tam ten posad. Ne, oni ho si můžu odstřelovat. Jeden po něm vystřílel. Nevím. Jeden prošel. Jo, dva dole. Posák do mě střílí, to se mi nelíbilo. Musel jsem použít lektuar. Posák je tu. Může se přesat teleportovat ty hajzle. A já se snažím sunat bosáka. To je trochu horší. Dostal jsem bosáka do rohu, potřebuju tvoji pop... No, sundej nejdřív, sundej. Já chvíli vydržím. Já jdu za tebou. Mám poslední lektuar. Je po něm. Jo, super, dobře. Prstínek z něho vypad. Je můj, zasloužený. Zasluhy. Tohle bylo trochu náročné. Tak to bylo náročné, no docela. Co je tady dole, co to stráží? To by bylo celé zajímavé. Ta místnost se mi tam nelíbí. Na těchto dveří asi budem zrhat. Bacha, pojď. Zabugujem dveře. Ach, dobře, jsou tam nepřátelé. Jsem prošel. Klik. Jo, zpět. A jejde, ukostřel. Pobíhají familiáři. Máš tam možná druhá jízla? Au. Tak jsem blíž. Tak. No.
jsem myslel, že mlátíš jen tak a on prostě se chcípl. Neviděl jsem, že tam byl. Viděl jsem, až když... Kdyby jsme byli tři, tak můžeme bloknout celou chodbu. No to jo, no. Pokud by ten třetí nehrál za mágo. No, ježiš, to dejch je, zpět. Plná prdel familiáru. Oj. Postavo, proč tam suješ ve dveří? Kurák, Viktory, máli bych chcít. Těch vždy tam tancovala ta postava. Ježišmane, stejně. Jsem. Jak si na políčko moc dál na mý obrazovce. Takže nedrvíš toho, kdo je přímo v těch dveří. Jenom ty, co vyjdou, až projdou skrz. Něco zajímavého. Spousty a spousty kamarádů tady je. To je zahna do rohu. Jaká má smůlu. Nemá kam zdrhat. Taktika. To ve dvojce člověk takhle používat nemusí. Knihovnička. Fázování, to máš ty, tuším. Podívej se s tím. Já se taky podívám. Telekinez nemám. Ty nemáš fázování? Ne. Pak si to vem. Uj. A co to je? Mana navíc, když už nic jiného. Fázování je docela účinný kouzlo. Když se potřebuješ dostat z davu nepřátel, mě to tolikrát zachrání, ok. Počkej, jako teleport. Jo, nepůjdem do města? Já bych potřeboval jít do města. Ježišmarja, tak to jsem, tam jsem neměl chodit, to byla chyba. To aha, byla takže chyba. Počkej, takže jdu rovnou dál. Tady to ještě bloknem, ještě mám jeden lektvar, dlouho mít evidentně nebudu. Čekám dveří. Připravím se na použití. Samozřejmě mlátí do mě. Vždycky mlátí do mě v těch dveřích lidí. To nevím. Podívej se, zase šel do mě. Se pojďte si podívat, šli domů. No. Přitom na tebe tam mají krásný výhled, ale všichni střelí do mě. Ty jsi přímo proti něm dveřím, takže na tebe můžou krásně všichni střílet, ale radši si stoupnou tak, aby mohli střílet do mě. To zvláštní. Jako ne, že by se mi to nelíbilo, jo, jako nic proti tomu. Tak, a má po srandě. Druhým udělat to samý. Chceš ho zahnat. Ježišmarja, kdyby se aspoň neteleportoval. Tak. A má smůlu. Má smůlu. To nemohl dát. Tak a teďka bych bral ten portál. Teda. Počkej, tady je nějaká věc. Ano. Tady jsme něco nechali. Peníze. Domové, sladký domové. Hello, my friend. Stay a while and listen. Mám dostatek peněz na to, abych si to identifikoval. To je blbý. Musí nějaký vyzvednout, mám bance 3000. Good day. How may I serve you? Je to. Co dělá ten prstínek? To je podstavé. Odolnost na magii 32%. To je lepší štěnce, který mám já. Já mám 21%. Víte, tady jsou tři živlí základy. Blesky, oheň a magie. To jsem to dělal, když si mají ten Magic 6. Že magie je daná jako samostatný živel, to je tak nějak zajímavý. V těch živelech to chápu. Zajímavý. Co ty máš za prstinky? Nechceš takovej? What ails you, my friend? Za prstinky jeden mám 8 k magii.
druhý mám šance na zásah plus 19%. Tak to já ten tady mám, tady prodám. Vedlo i za tisícovku. Hej. Za 200 si opravím meč. Za dalších 50 štít. No. Tak to dobrá. Do bezpečí. Good day. How may I serve you? Mám 3600 bombs. Tudy. To není špatný. Je tady něco srandovního na nakoupení? Krátký meč, cimitary, šo... Můl! Co je? Zakopíruješ mi to, prosím. Jo, potom. Maskenuješ mi to? Maskenuj to. Potom. Je tady krátký bojový ruk. A ten dostý. Co je? Jo, potom. Opatrně, jo, tu poslední stránku. Jenom tu poslední chceš. Pro vysvědčení. Abych to měl... A jo, takovou. Víš? Ne. Abych si to mohla schovat. Máma udělala autoškolu, víš, teďka, kdy to bylo ve středu. Pátek. Pátek. Takže to je čerstvý, takže teďka donesla papíry z toho, že to chce okopírovat, že se to zarámuje. Tady je kroužkovka, co přidává 11 do vitality. Kolik máš to procent poškození, nebo šance na zásah, procentuální? 90. Já 132. Ty dobrá šance na zásah. Víš, proč je to dobrý, protože spousta monster ti to snižuje. No to jo. Já bo myslím, že má o 40% snižuje, nebo něco takové. Příště to narvu do magie. Můžu být. Se budu muset moc naučit tu prdel knih, co tam mám slova. A zahutí to. To je parka. Co nás tady čeká dalšího za staračky? Ty máš palca? Jo, právě ten mě teďka přidával všech 23%. Proč nemáš štít, když je to jednoduché? Až nějaké výpadne budou mít. Dá se koupit s obranou 10, což by předpokládám lepší než tvá zbroj. Dost možná. Tady asi taky někoho. Jako nic jo. Žádný poklad, vůbec nic prostě. Žádná odměna. Já hodně generovaný. Asi mi to nějak nelíbí. No, tak farma. Vítají ty familiáre. Jo, to jsem ti ještě neřekl o Tazbotovi. V GDQ. Víš, kde je ta Tazbot? Na GDQ je vždycky takzvaný no. Tazblok, což je blok, který hraje jejich Tazbot. Ježiši. Oj. Dobře, zrháme. A otevřeli si dveře sami, tamhle ty horní. Kde jsou nejbližší dveře? Tady ty levé. Jdeme k těm levým, takže jinak. Počkej, já musím nalákat na nás. To já zde stoupnu, pokud mi to hra dovolí vedle dveří. Já jsem připraven. Tazbot, to je robot, který ty hry hraje. A dokáže samozřejmě takové věci, které normální člověk nedokáže. Jakože zadávat vstupy v rámci, no. Já nevím kolik tam je, 1000 sekundy. Různý vstupy. To je hodně zábavný se na to dívat, co pak s těma hrama dělají. Protože v těch hrách pak můžou dělat takové věci, které normální člověk nemůže, protože normální člověk není tak rychlý.
No jasně jo. Jdu po mně přestat střílet. Něco je zase po mně. Já jsem schovaný asi za dveřma. Ty no, jsem zase nevěděl, že tam někdo byl. Mě na obrazu se nikdo nebyl. Kolik mrtvol tam. Váleční kladivo je na zemi. Tam je. Tam nic nebo. Teda. Joj. Jaký? Já volím. Já nevím. Jo, Zbyšek nepapá. Vím, že tady máš kamarády. Hodně kamarádů, hodně kamarádů. Drej. Drake! Snažím se. Ťap. Ježišmarja. Ta rychlost je hrozná, tyjo. To je čtyři hodně. Vidím čtyři. Pět. To bysme asi nedali, přímá konfrontace. No to ne. Možná, kdybychom hráli čtyři. Tak jak je to dělný. Bohužel ta obtížnost je vyloženě dělaná pro čtyři lidi. Na rozdíl od dvojky, kde dvojka se škáluje dle počtu lidí. Já tam už nikoho nevím. Jo, on tam je ve dveřích, jen já jsem slepý. No nejsem slepý, ale moje hra je slepá. Ty jsi na mý obrazu se stoupil do dveří. Nějakou knížka. Lighting. Les? To máš ty nebo? Lighting. Inferno. Já nemám. Tak si to vem ty, já budu mít další kouzlo. Na tom se ale vystejí. Sexy. Tak si mi povrazov jste si přišel, neutočil na něj, až když chcípl, tak si jednou flákl do vzduchu. No jo, má pár chybiček tahle hra. Říkám, původně beta verze je tahová. A to je trošičku rozdíl, real time a tahový. Posílat trošičku větší. Ježiš, už zase. Jo, dva. A zase klidně. To se to nevím. Už se rád léčí. Díky. Proletí. Ježišmarja, pryč. Takže zase bude muset jít až daleko. Jdou po nás, jdou. Tak, jsem schovaný. Schovaný. Za mnou. Vidím. Au. Zase všichni vlátí z těch dveří domů. Cože? Že všichni z těch dveří vždycky mlátí do mě. Dochodem seš moc daleko, tuším, že do ně nemlátí. Jo, byl jsi moc daleko. Zase, mlátí do mě. Ne do tebe, do mě. Já jsem nedostal ještě ani jednu ránu. No právě, všichni mlátí do mě. Už to docela depsá. Máš dobrou auru, no. Tak.
Jo, něco mi říkal, že to nebude všechno. Yep. Dobr. Možná dáme, ne? Možná jo. Bacha, ubíraj dost a pokud by tě poslali jako... Jde další. Jde další, myslím. Právě včas. Teleportoval se. Tak a další. Hej. Máme další dva kozly, další třetí už tady máme. Vládnem. Mám štít. Vládnem. Hej. Musím se vrátit. To plně na peníze. Chvíli, počkej, já bych se musel doléčit. Na rozdíl od tebe. Přijde se domů. Vyraj výšku. A pro familiáru. Měli tu docela dost, takže to bych měl. Tyto tebi. Další prostý. Ježiš, no tak, pojďte. No, jdeme aj video. Spirituál. Už si podívám. Spirituál. Já budu hajzet. Temporary je dočasný, ne? Nebo co? Já, ano. Teď jsem to kvůli tobě nestihl přečíst. Ale... celý můj inventář je vyplněný penězma. Tak chvíli počkej, já si musím... ...házet ty sloty. To tě taky mohlo napadnout si pro mě ten inventář celý vyprázdnit, než to zvěděl. No to je pravda. To jsem mohl říct. Když jste věděl, co to je. Tady máš 230, to bys neřekl, já ti dám půlku. Dobrá. Tak, děkuji ti. Doufám, že to nebylo včetně mých. Nevím, kolik mě dal. Omylem altruistický. Omylem, ano. Ano, omylem. To je zajímavý, tady je místnost, ve které jsme nebyli a kam se... Jo, tam se dá dostat. Co tam prostě nebylo. Takže tady zase nějaký zavřený dveře, zase bude... Ježišmarja, už zase ty bleskovidní debilové. To jsem ještě neviděl, weapon rack. Nástavec na zbraně. Tady vidíš? Ty brdě, ale ty máš vážně asi nějakou negativní auru, protože já přijdu k nepřítelovi, začne mlátit do mě. A ty... A jakmile se objevím, já začne mlátit do mě. A ty přijdeš, a on se otočí a půjde jde po tobě. Nemají rádi bojovníci. Asi ne, ale... Nebo možná je to tím... Že je snadnější pro připojení, aby mlátil do mě, protože já jsem server. No. Tak se nemusí nic pořádně synchronizovat. To, co se zobrazuje pak tobě, nemusí už být správně a nikdo to nestane. Takže já si stoupnu přímo před to. Yeah. Ještě jsem si stoupl přímo před to, jinak by mohli projít. Takhle nemůžu projít. Tohle bude asi na deal, si myslím. Tam bych asi bude víc. Máš ještě furt ten blesk. Teoreticky by se za mě mohl postavit. A jeden ho tam frknout. Ten blesk prochází skrz nepřítele. Vlastně já mám to svoje, no ale to udělá kruh. O, dva chcípli na ráda. Je zvláštní, že umírají vevnitř. Jo, přesně tak. Takže já bych řekl, že to jak umřel vevnitř, to je tím. Že na tvý obrazovce byl ve dveřích jeden, ale na mý obrazovce byl ve dveřích jiný. Když jsme pak oba kuchli,
tak to hra vyřešila tak, že prostě na straně serveru, kdo byl, ale jsou tam další. Já bych tam dal. Hej, on prošel, ty hajzle, pane, to nesmí. Prostě, co se stalo? Nevím. No já jsem teď zablokovaný. Au. No nemlátí mě, ale blokujou mi všechno. Jak do mě mlátili dva. Hadou. Další tady je. Tu, zpátky. Je jich tam ještě asi 15, další prošel. Kde seš? Před dveřmama. Před jakýma? Z jaké strany? No, přímo před nima. Tak, aby nemohli procházet. Já tě vidím, že seš vevnitř. Aha, to nejsem. To je asi chyba synchronizace. Oh, teď jeden chcípl na tom na tým místě, kde jsem já. Máš do těch dveří. Je tam nepřítel, další nepřítel tam. Asi já jsem server, takže to by mělo brát odsud. Tam teda je. Jo, tak teďka jsi vyšel ze dveří, to bylo divný, ne? Celou dobu držím shift a mlátím, takže se nemůžu ani pohnout. Tak to je dost divný. To je byla synchronizace, au. Třeba bych se doléčit. Já už pak nebudu mít toto. Počkej, tak já tě vyléčím. A co se tě vyléčit ze svý hole? Ah, tady je. Je tady jeden, ale vy dalších nevidím zatím. Tak. Co vypadne z tohohle? Odejíš. Doufám, že tady bude aspoň pořádný poklad. Ne, je tady velký hovno. Jasně. Mám řemdích. Kouzelný řemdích. No bych se ti mohl hodit, cože máš ty? Cože? Cože máš ty? Za zbraň? No. Palcát, poškození 1 až 10, 23% k šanci na poškození plus 82% poškození plus. Je prázdný. Člověk by neřekl, že budu rád, že to místo, aby tak bylo 50. přátel s bosem. Do těch bosáků, no, ale ve finále jako moc není. No, půlovinu možná teda, můžeme být rádi, protože bychom teda vycipali, jo, ale... Ale potkali jsme jednoho bose, myslím, že nám zatím stačilo. Druhého potkat ani nechci. No tak, jako asi jo, no. Já jsem rád, že jsem ho umlátil a to byl na dálku, to znamená na blízko nemohl pořádně útočit. Aj. Mikrosej ze všech stran. Já zrhám. Protože to tam já se doléčím, tak a nemůžu vyvat portál, no mám super. Nechci taky jednu. Vezmu si knížku. Čeho to je knížka? Charge Bolt, to je půjde, jo. Cože to máš? Charge Bolt. Výboj, elektrické. Asi jo. Na tvý postavě ten štít vypadá zajímavě. Charge Bolt. Jo, další. Další do toho. No už mám pětku, dobrý. Zpátky. Au. Takujem sem. Jdem tady do těch dveří dolů? No, můžem. Pak se mám. Nevím se tam dostat. Ježiš, já tam protože nemůžu. Na mým obrazovce tam byl ty. Takže já jsem tam nemohl pořád. Tak super, no. Halo. Dobrý. Já u sebe mlátím jednoho, to je předpokládám, že tam taky někoho máš. Jo. Haló? Nechceš někdo po mně? Bom. Já jsem snažil vejít, jenže jsem nemohl, protože na mý obrovce si tam byl ty. Víš, jo, jasně, že je to chyba. Nějakou si... Aha.
Úplná prdel. Aha. Já mám... Arbol, ne, kde mám jiný kouzlo, jak už je jich moc tady. Jo, nemám dostatek many? Dobře, tak já použiju mana lektor. Já, ježišmarja, co děláš? Drhej. Bez many, bez všeho, potřebuji se rychle léčit. Aha, ty jsi. Jsem vyhajzlové hrdicní teleportu. Tak, by měli mít poškozený. Jakož by měli být poškození, takže by to nemělo být tak těžký. Pokud by je teda člověk trefil za předpokladu. Nahni, stačí je nahnat do rohu. Tam už nic nebyli, že? Ty vole. Tak. To může úplně někde jinde, vypadla z něj hůl. Sedu za hůl. Target bolt. Hm. Tady jsme byli. Já myslím, že jo. Jestli ne, tak to vyber. Jo. Jo, byli. Kam to ještě vede? Ej. Ej. Co jen potřebovat ke dveřím? Možná. Hm. Co je to tam veselý? No je tady pár familiárů. To jsou a dost familiárů. Vůbec se mi nelíbí. Já ho obejdu, tak. Do něj. Ah, mám poslední. Mám praxi z minulého hraní. No. Oh. Hej, sakra, teleportuj si se, hajzle. Samozřejmě jdu do mě. No. Ježišmarja, pryč, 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 pryč. Tohle nedám. Dobře, tohle skutku nedám. Tohle teda už ne. Já mám poslední lektvar zdravý. To je trochu problém. Já si sem vlezu první, jsem skrz, pojď. Postav se... Jak to, že jsi skrz? Já jsem prošel skrz. Tak teďka ještě vidím, že jsi skrz. Já jsem byl skrz první. Tak to bylo dost divné. Mimochodem nemlátíš do něj. Aspoň na mým obrazovce si příliš daleko. Si bude jedno poličko dál. Já jsem ve dveřích. Co? Já stojím přesně ve dveřích. Přesně ve dveřích? Já stojím přesně ve dveřích. Jo. Ach jo. Na mým obrazovce stojí za mnou. Tak dávej ty levý oči. Hej, dobré. Jo, pěkně to přečítá, pěkně. Já něho dalšího momentálně nevidím. Plamená vlna. Stojíš na sekeře. Jak můžu stát na sekeře, když jsou tady? No u mě na mělo se stojíš na ty sekeře. Tak. Kurva to vypadá, to je great egg. 20 až 30. A na sobě lepku. 80 síly nemám. Tak to vážně ne. Co ty tady hraješ? Vydáme tady to patro, ukončíme epizodu a půjdu na základ minimálně. Jo, no hele, dáme asi pauzu stejně. Tady to je, kde už by to mělo být. Máš se jenom hodin, tak... Tak snad jo, teoreticky. Když je to je hodně velký patro tady. To je chtěl. Jsem. Aj zle, teleportující se. Cípni. Tak. To se teleportuje sem vlevo, vpravo, vlevo, vpravo. Děkka. Tak, a je bro. Tak, výborný. Takže, co tady máme dalej? Ne, moc. Ježiš. Pro pána krále. To tak to je hodně těžký patro. Těch dveří bych možná potřeboval doživit. To je zase, že ní útočí na mě a já už se pomalu nemám čím léčit.
Haha. Já jsem tam přivitek místo lekvaru, tak jsem si řekl, no proč ho nepoužít. Tak jasný. Když jsem si klamenou vlnu. Já mám to léčení, prosím. Látí všichni domů. Já už nemám lekvary, mám poslední lekvar a ten si šetřím. Jestli budeš chtít, můžu ti vyházet svitky vyléčení. Svitky jsou mi k ničemu, když všichni do mě mlátí, protože oni mi ho přeruší a od svitek přijdu a nezakouzlí se to. Jo. Takže svitky jsou spíš pro tebe, když na tebe neútočí. Ne, prachy tady jsou. Proč nejdeš nevyléčil? Já mám to léčení. Chceš vyléčit? Tak kluku, počkej, já se vyléčím. Stále. Svojí holí léčení, která je praktická, kterou bys prodal podobnou. To je patrně rád. Nevím, co tam do prdele je? To nebude nic, to je pro... Bude akorát miliarda nepřátel, ale tím... Zkušenosti. No, zkušenosti, no. Si myslím, že to nebude všechno, že tady ještě budou. Jo, jeden tady je. Jeden lektvar něčeho tady uprostřed, to by asi ta odměna. Vezmi si ho ty, já many mám prostě. Ne, to bylo života, chce život. Ale to je malej teda. No tak já používám zásadně jenom malý. Já nemám na větší. Jestli ho nepotřebuješ, tak by se mi hodil. Mám poslední... Pak umřu. Děkuji. Tak a nemusím si je kupovat. Mám vždycky tři. Tři života, tři many. A pak další dvě věci, většinou nějaký svítky. Tak to já kupuju jenom velký už. Já jenom malý. A používám je fakt jenom prostě úplně natěsno, co to jde. Já bych udělal portal, ale asi budu muset použít lektvar many. Šestý patro, my jsme v sedmém, předpokládám. My jsme v sedmém, ano. Tady to je poslední patro a to se dá. Tohle pro nás má být jednoduchý mimochodem v této fázi. No, to jo teda. Tak. Mám svitek? Mám svitek nějakého portálu. Tak to jo. Tak to jo. Tak, já tady přeruším epizodu. Jasný. Dáme pauzu.